tak nevím, tak když to řeknu obecně, tak taková porážka se vztečenou hlavou. No, samozřejmě jsme věděli, že nás nečeká nic jednoduchého. Soupeř, jsem viděl sestavu, tak prakticky měl asi dvě změny. Golmana a pravýho beka, jinak to hrál vlastně nějaký sestavě, s kterou je úspěšný domácí lize, takže bylo vidět, že tomu dává velkou váhu. A nevím, teď ten začátek, jestli velký přílišný respekt, samozřejmě jsme tam trošku měli problém. Naštěstí jsme přežili velké šance to do domácích a pak bych řekl, že postupem času po těch nějakých 20-25 minutách se to trochu srovnalo, že jsme byli schopni vykryvat ty prostory takové, že se ty balony k tím útočníkům nedostávaly, nebo když se dostali tak vrchem a tak jsme ty druhý míče měli a že jsme byli schopni z toho vyjet. Ale domácí nás pustili jenom do řadu standardek, bohužel jsme se s těch standard, jsme si žádnou standardkou nepomohli, ale já musím říct, že prostě domácí ukázali opravdu velkou kvalitu, že asi tu ligu tady vedou po právu, že mají opravdu dobrý mančáv, prostě drželi balón, dneska nás to stálo spoustu sil a jak bych paradoxně, když jsme docela, jsem z toho měl dobrý pocit druhou půl, jak jsme si nechali dát gól, když jsme měli tam vepředu někde aut a vlastně jsme jim založili po tom autu break a jak to vyřešili, tak to by se měl ten ofenzivní nebo útočný hráč zachovat, ten to prostě proměnil a pak vlastně, já nevím, nám jsme se trošku nadechovali k nějakému závěrečnému náporu, tak nám vyloučili Vencu Procházku a prakticky o tom zápase asi bylo rozhodlo, ale kam já musím kluky pochválit, že to odřeli dneska, stalo to spoustu sil a myslím si, že tohle ten zápas asi nám může pomoct do budoucna, že odehráli zápas s top klubem a právě ta konfrontace s těmihle top evropskýma klubama nás může zase v té kariéře posunout dále a věřím, že si to sestříháme, vyhodnotíme a Evropská liga pro nás nekončí, takže máme ještě 4 zápasy, tak uděláme maximum pro to, abychom se do tu druhou příčku poprali ještě. Jak to koušete? Je to vaše první porážka v Plzni být s takovýmhle týmem? Já koušu, tak samozřejmě ta porážka musela jednou přijít a když se prohraje prvně s takovýmhle mužstvem, tak člověk ji musí přijmout a já věřím, že nás, když se tu porážku dobře vyhodnotíme a zanalizujeme, tak následně ta porážka zase doufám, že nakopne dalším vítězstvím.